Jo. Koukejte se na Jirku a... Jo. Ahoj, jsem Jirka a jsem alkoholik. Tohle jsem trošku očekával, proto vyzkoušíme si to znova. Tady je zřejmě evidentní, že nikdo nebo skoro nikdo nechodí na anonymní setkání alkoholiků. Takže vaše odpověď bude znít ahoj Jirko. A pěkně nahlas. Ahoj Jirko. Ahoj, jsem Jirka a jsem alkoholik. Ahoj Jirko. Teď vám za odměnu předvedu své kouzlo, na které jsem hodně dlouho pracoval, ale ještě než se tak stane, tak bych vám chtěl vysvětlit pár věcí. Nejsem žádný kouzelník. Kouzelník, to slovo, to je jako nějaký přiblblý čárifu. To mohli vymyslet taková komouši, nebo bůzny, nebo někdo. Já jsem iluzionista. Iluzionisti jsme v podstatě všichni, protože každý od malička máme iluze, někdo bohužel až do dneška, ale proč ne, jo. No, takže jde jenom o to, aby ty iluze se dokázaly nějak zhmotnit nebo z nich něco vymyslet, a to jsem právě já dokázal. Jo. Vteřinku, já se jenom podívám, kolik máme na síti lidí. Už to stoupá. Ještě další věc teda. Důležitý je taky, aby při tomto kouzlu je důležité, aby bylo na to vhodné oblečení. Hned vám vysvětlím proč. Cause this leather snake jacket is a symbol of my individuality and my belief in personal freedom and my wild at heart, you know, motherfuckers! Omlouvám se, já jsem trošku ulí, zapomněl jsem, kde jsem, protože já jezdím po světě a tam musím prostě uvádět tu věc takhle. Takže za chvíli ucítíte, jak mezi námi vzniká určitá, jak tady vůbec v tom sále vzniká určitá věc, které my umělci, iluzionisti říkáme genius noci. Také za chvíli ucítíte nějaké už jako zvláštní vzrušení, které je ovšem u mě podstatně silnější. Takže se toho nelekejte. A budeme rovnou na věc. Poprosím svoji asistentku von Agnes, aby mi podala virtuální virguly digitální. No a přijdu. Touto virgulí si určím místo, ze kterého je nejlepší toto kouzlo provádět. No a zůstaneme asi tady, jo, tady to bude. No. Tak, tady. Vidíš mě? Okay. Nyní poprosím svou asistentku, aby mi předala stroboskopickou kouli, myslím sem, a zavěsila ji na mě. Děkuji. A nyní poprosím svou asistentku, aby mi podala X-ray specs, neboli rentgenové brýle. A teď nastane vyvrcholení. Ještě počkáme s vyrvlováním. Zcela náhodně si vyberu z publika člověka, který se mnou bude spolupracovat.
tak například tady pán se spoutaným polovousem, by mohl asistovat. Prosím pána, aby ano, dostal, a aby si zapamatoval zcela náhodné číslo od 1 do 10. Nechal si ho zatím pro sebe, ano? Nyní se pána zeptám na toto číslo, ať ho zcela nahlas jasně vysloví. 3. Výborně! Nyní vystoupí jedno z posledních psychedelických seskupení v Čechách, skupina Lidoví léčitelé. Děkujeme Jiřímu, 5 minut a začne. Díky Jiří. Já myslím si stala tak já bych ještě chtěl na sebe pracovat. No, nejenom, že to si bohužel nebudu, teď mám nějaký napsání, kde to použil. Já jsem vlastně jako změnu jakoby nevybalancoval, ale když jsem vlastně s prachama a tak. Ty, co mám, což není špatná práce, ale jako by jsem tím tak trošku zahodil nebojý kurz, ve kterého jsem jako najednou ta energie. To dáš aspoň trošku baví, jak to tady mám, tak já jsem na měsíce, když to tím baví. Já v knihu továrna, no, dělá jak to, ty šokladky. Já tam dělám celní specialistu. Jestli nás budete točit během koncertu, tak jenom nechoďte moc blízko. Já jsem chtěl říct, že to točím jen tak jako, ani nevím, já jsem tak od Čerýho, jo. To je v pohodě, jenom ne moc blízko, z dálky. Ne, já z dálky. Nebudu jmenovat ani.